Jeho revírem je Cheb, jeho tempo je vražedné, jeho protivníci jsou Cigoši a Ukrajinci. Pražský úchyl z Chebu pracuje ve dne v noci, jeho úkolem je lízat dámské přirození. Týpek.cz uvádí Pražský úchyl. Autáčku. To už si udělal ochranu před měšťákama, jo, si zabalil, jo. A vy tě městská policie nedala pokutu. On mi říkal, nevím kdo, jestli ten tam byl, ty vole, jestli ten tam byl bratránej. No. Ty vole, já jsem ho viděl, běž do piče. Vosa blbá. Já mám sebou už tabletky, ty vole. No co? Já jsem... Není tady ta svině. Já už odlítla. Co, s tímhle nejsou žerty, já jsem žil tady k mototechně. No. Lang sám. No. A po sichr já. No. A najednou pizzu, vole. Vosa jsem, vole. Já, no, to jsou svině, ty vosy, jo. Ty vole, teď jsem tam stál jak piče. A říkám, co teď, vole. Tak šel do mototechny. Říkám, píchla mi sem vosa, bobčela. A se na to alergický. Šup, už tam byla sanita. Jaj. Hmm. Jo, to udělali dobře, protože to se můžeš udusit, ty vole. Hmm. To není sranda. No jasný, jo, to není sranda. Ne. No, tak sanita šel do nemocnice, tam mě ošetřovali hezký Ukrajinky. Jo, Ukrajinky, vtáčku. No jo, to je mi platný, já mám tak nemocnici rád, vole, jak kudlu v zádech, vole. No, jo, no jak jsem dostal tabletky tady. Jo, no, no. Ale je lepší si to zavolat. No jasný, jo, ať máš to. Když můžeš, tohle je, že no. Třeba půjdeš tam někde v Kotárech a tam tě to ťapne, tam nezavláš nic, když půjdeš přes Kočího, tam konec. No. Tam jsou akorát zmije. Zmije, jo. To jsou taky svině, jo. No tady máš tabletku, to je první pomoc. No jasný, jo. No. Ani sranda, mě se ještě umírat nechce. No. Ještě jebe... Když máme takový krásný. Pozor ptáčku, pozor ptáčku. Ano jo. Ale ta je moje ptáčku, ta je moje ptáčku. Ano, ti bere, ty vole. Já si vždycky spojím na mrazíka, ty vole, já nevím proč. Na nastěnku, jo? Ne, no, to je hrozně pěkný, ty vole. Prostě ta pohádka, to se Rusákům povedlo. No, to jo, to se jim povedlo, no. Já se rád směju, ty vole. No jasný, jo. No. A nastěnku chci zažít. To no, takový, tady takový hnus. Tady nemáš žádnej humor, žádnou kulturu, nic? No. No. Nic. Jo, no. I tady bylo, tyhle, to bylo... Tyhle, tady bylo pajzů, vole. No, jo, no. A teď nic. Jo. Veď? No, taky ne. Dneska nemáš Babišovo čepici ptáčku, jo? Jsem viděl na internetu. Ten si káp na to, vole. No, sedl jsem si dámhle u Líšťáku. No. A je po Babišovi, vole. No. Já jsem si zjímnul. Tam dal jsem si čepici takhle, vole. Jo, a on tě někdo ukrat, jo? No. Se zprobudil, už tam nebyla, jo? No, jsou hodní. To jsou svině ty lidi až tady, jo. Jestli bude tady na volby nebo to, tak mu řeknu. No. Mí dávo, nebo tě kde jít splašit. Ty bacha, měšťáci jdou. Ale nepláš, oni pojedou, neboj se to. Nemůžu. A on vypovídá ten kokot policejní, nic to mi říká. Jo. Počkej, mi to řek. Co tam máte? No. No kam se vám do toho? No. Vyří, že tam máš vodu, ne? No, kam se vám do toho? O co on? Vy nemáte právo. No jasný, jo, on nemá právo. On si zkoušel, no. Tady nemůžeš jako chlastat, ale když třeba si vezmeš flašku od piva, vyléješ to, naléješ do toho něco jiného, tak co? Tohle, to je z Ameriky. Já vím, no. Nemůže ti nic říct. On co zkoušel, jestli se budeš bát. No, jasný, jo. Ty se nebojíš, ptáčku. Každý se bojí. No. Ale... to je o to čeho, kdy a za jakých okolností. No. A dobrou chuť, ptáčku. Hoši je, když to nechutná. To se ti občas děje, že ti nechutná, jo? Stalo dokonce. Fakt?
Co ti bylo, táčku? Ti muselo být hodně blbě, že ti nechutnalo víno. Ani ne, ale... Žaludek. Žaludek už špatný, jo. Tak si pil vodu, že jo? Vodu nechci. Ne, no a to si jednou říkal, že vodu ne, jo. Vole. Dobrý jídlo a napíš na to vody. No. Tak pěstí na velkou, vole. No. Ale teď mi zase bere tady to. A kožní tady není. Není tady kožní? Je, ale ta píča stojí za hovno. Jo. No. Tak se jdu na to, řekla mi mazat, tak se mažu. Tak se máš, no. Taky tak. Jo, namažeš se to, napiješ, a jsi namazanej, co? A normálně. To jo. No, my už asi půjdem ptáčku, jo. Co? A my už asi půjdem ptáčku, no. Jdeš pěšky na skalku, jo. Čo si? Chumaj dřevěný. A mně se to složitě a pak líbí. Jo, a Slovenky se taky líbí, co? No jej. Jo. Takže busem jedeš, jo, otáčku. Oni, co, cože? Busem pojedeš, jo, na, no. Na skalku, jo. No. A do Všebrzenku tak... Jasný, no. A do Všebrze už nejezdíš, to tam nesnášíš, ne? No musíš tam taky, no. A proč tam musíš, když to tam tak nenávidí? Tam za ním jezdíš na návštěvy, jo. No jo, tak moc zase se tam najíš trochu. Jo, takhle on ti uvaří. Tady se nenažereš, no. Jo, v Líšňáku, jo. Jo, tam jsem tě jednou viděl, no. Ty, a to je draho, to je prase. No, hezké, to všechno, no. Ano, no, tak mi jdem, ptáčku, tak díky za videjko. Já se jdu podívat. My tam na skalce máme... A brácha tomu říká ponorka, no. Čemu? To je krámek, no, jo, ten velký takovej tam. No. A předtím je taková předsínka. No. Tam se scházejí tyhle koubojové. Jo, jo, jasný, a jasný. Tam se chlast. A ty tam taky, tam vědeš první ligu, že jo, ptáčku? No právě, že vůbec ne. Ne, ty ne, jo. Oni jedou ve vodce, vole. Jo, tam bylo, ne. Ale jako správná parta lidí. Pak to jo, no. No, ne, žádný blbci, správná parta lidí. No tam jsme takhle v tom předsíně, jak máš čumě na televizi, která mi nejde. Nejde ti, jo. Ale tam nejde, no. Tak tam dávají samý blbosti, no. Ale že mi jde country. No. No to... No. Tam je country. No, vím. No tak my fakt jdeme, ptáčku. Tak děkuju za pokec, děkuju ti za všechny fanoušky. Za všechny tvoje fanoušky děkuju. Že jsi pozdravil zase. Tak čau, ptáčku. Čau, čau. Čau.